Ahoj lidi, tady je Ero a vy se určitě ptáte, proč mám na sobě oblek. No, vlastně jenom sako. Je to proto, že jsem byl teďka na pracovním pohovoru, věřte tomu nebo ne. A musím říct, že to šlo teda ku podivu dobře. Z začátku to byl strašný děs, protože mi dali takový ty nechutný formuláře, kde se ptají jako takový ty otázky, kde se vidíte za 2 roky. No a vy prostě nemůžete říct jako ve vašem křesle, chci mít tu vaši práci. Tak, to je trošku drzí. Ale z toho jsem byl takový trošku vyukanej, ptali se, měli tam další dotazník, jako jaký technologie ovládám, jo, a jestli vím, co znamená CDNS, CDH, CP a tady takový blbosti. Protože to byl takový jako univerzální dotazník na víc pozicí, takže ne všechny otázky se týkaly přímo té mojí pozice. Takže z tohohle hlediska to bylo takový trošku divný. A vzhledem k tomu, že jsem tam to zase tak moc nevyplnil, tak jsem byl takový roztřesený, hlavně jsem byl vyklepaný, protože to bylo vlastně moje úplně první pracovní interview nebo pohovor, jak chcete, v životě. Takže to bylo jako takový docela psychicky náročný. Ale ten člověk, který se tam se mnou bavil, byl vlastně jenom tak o pár let starší jak já, vystudoval tu samou školu jako já, jo, takže věděl, co to tak obnáší, věděl, co jako ode mě může očekávat, co umím, co neumím. A vlastně, když se můžete rozhlédnout po krajině, já jenom abych chytil dobrý světlo, jo, tak. A vypadá to, že mám práci, no. Teďka ještě v úterý se tam mám stavit s nějakýma materiálama, nějakýma dodatečnýma věcma, výpis trestního rejstříku a potvrzení o studiu tam myslím taky bylo a tak. A vypadá to, že od středy už bych mohla nastoupit a mít práci, opravdovou. Moje první práce, ty, jakože opravdová práce. Ne, jako nepočítám samozřejmě nějaký ty brigády, kde na měsíc někam jdete dělat, pak vypadnete a už je neuvidíte, ale jako fakt práci na plný úvazek od 9 do 6. A bude to docela zajímavý, určitě. Určitě to bude zajímavý. Dostanu služební telefon, dostanu služební notebook, ty, úplně. Možná budu mít k dispozici i služební auto, říkali, že někdy mě možná budou muset poslat do Ostravy, takže jako bych trénoval řízení, že dostanu jim služební auto. Teda ne, jako že bych si s ním jako mohl jezdit do práce, z práce a tak, ale jako že tam před prací na parkovišti bude k dispozici služební auto a když budu muset jet do Ostravy, tak ho dostanu k dispozici. Takže to bude celé jako ještě zajímavá zkušenost. No zatím teda to budou nějaký ty 3 měsíce zkušební doba, ale doufám, že si mě tam nechají, že úplně totálně nepropadnu, že nebudu takový nějaký toto. Mi vyhaslo. Moc kecám. Já mám tady ten nový zapalovač. Někde. To sice, tady. A je úplně úžasný. Protože i když jednou rukou natáčím, tak druhou můžu operovat, jo? Můžu si připálit, můžu uducat. Je to úplně skvělý. Kdybyste chtěli vědět, co kouřím, tak je to ten, pokud sledujete Facebook, což vám určitě doporučuji, protože kromě toho, že tam dávám jako odkazy na tyhle ty videa, tak tam dávám i spoustu dalších užitečných informací ze života, třeba když někam vyrážím, takže mě tam můžete potkat. Teďka jsem to dával, dneska vyrážím zase na AFO. Pak tam taky sdílím nějakou hudbu a takové zajímavé věci, na co narazím. A na šeši. Já to musím najít. Z posledního srazu přinesl tabák. A je to zrovna z mama. Tak. To je až z Ameriky dovezený, dovezl známej známýho. Takže u nás to bohužel neseženete. Je to nějaký malý obchod s tabákem, který si dělají vlastní směsi. Je to takový a special blend, vidíte, a je to whisky Cavendish, že by to mělo být jakože ochucený whiskou, no, jako všechny ty tabáky, je to tam tak lehce cítit takový podtón, ale není to, že byste kouřili whisku, jo.
A super, ještě jsem si donesl jeden, to je Butter Tram. A ten je fakt úplně úžasný, o tom vám popovídám příště. A to je tak jenom, jako abych zmínil. A aby se to dalo vlastně označit jako dýmkový vlog, tak jako, tak už jste viděli dýmku, to je ta, co jsem si přivezl z Dánska. A už víte i, jaký mám tabák. A můžeme pokračovat, no. Proto, tyjo, teďka mi strašně lidi psalo, jako proč vlastně, kdy bude další vlog, proč nejsou vlogy a tyjo. Tak jednak protože bylo prostě teďka takový hrozný časový, tyjo, rozesílal jsem různý ty životopisy, chodil jsem na pohovory a takhle. Teďka konečně, jako, ono je to strašně demotivující si hledat práci, protože vy takhle rozešlete prostě 10-15 životopisů, jo, z toho, z 80% vám odpovědou, že jako našli vhodnějšího kandidáta, někdy vám neodpovědou vůbec, někdy vám odpovědou, že se vám ještě ozvou, což samozřejmě znamená, že už o nich nikdy neuslyšíte. A tak, no. Takže jsem teďka úplně strašně nadšený, že jako přijdu, vlastně já jsem tam v úterý nebo ve středu jsem posílal životopis, do druhého dne mi odpověděli, že se mám stavit, nebo že mám zavolat a domluvit se na schůzce, tak jsem zavolal, domluvil, dneska je pátek, byl jsem na schůzce, jo, a kdyby v pondělí nebyl státní svátek, tak bych tam přišel v pondělí, takhle přijdu v úterý, donesu jim tam nějaký papíry, podepíšu smlouvu a od středy už nastoupím, jo, to je prostě úplně šílený, jde to rychleji, jako než jsem počítal. Tak... A hlavně mi držte palce, ať to prostě vyjde, ať to tam zvládnu, ať si mě tam nechají. A taky mi držte palce, ať mě to časově tak nevytíží a můžu pokračovat v tom, co dělám doteď. To znamená natáčet herní videa na jeden kanál, natáčet vlogový videa tady na tenhle kanál a snad si najdu i čas na ten anglický kanál, na který teďka vůbec nebyl čas. Když byl čas, tak nebyla nálada. V případě tady těch vlogů taky jako... Byl čas, nebyla nálada, nebo byla nálada, ale nebylo počasí. Teďka jsem chtěl nedávno něco natočit a začalo pršet. Jo. Tady poletuje nějaký bordel. No, tak a vzhledem k tomu, že já nemám stativ, já musím to držet v ruce a ta ruka už mě začíná docela bolet, tak doufám, že teda jste viděli dobře. Já nevím, jak je to s tím světlem, když jsem se procházel, tak to možná nebylo nejlepší. Doufám, že mě aspoň dobře slyšet a že máte v obrazu tak nějak aspoň část obličeje. Už to asi ukončíme, takže mějte se krásně a uvidíme se zase někdy příště. Ahoj!